tady společně pořádně rozjedeme, budeme soutěžit, hezky si to užijeme, budete vyhrávat spoustu cen, které pro vás připravila obec Nezabilice, takže si to určitě tady užijeme na jedničku. Souhlasíte? Ano! Pořádně pochodujeme. Hezky. Tleskáme! Užijeme. Spray. A stříkáme spray. Suláci. Vesiláci. Vesiláci. Klaxonem proudíme. A hodíme. Okay. Hrajeme hokej. Osinky. Pošleme si osinky. Vlasy. Na Vítku, Medvídku, na Vítku. A na zpátek. Na Vítku, na Vítku, na Vítku, na Vítku. Dobrý. Mluvíš, prosím tě, se mnou? Jo, jak se jmenuješ? Ty se se mnou nebavíš? Ne. 3, 2, 1, teď. Dobrý. Pak vám to samozřejmě taky předved. 3, 2, 1, teď! Hezky! Podívejte se, jak to jede! Jak to jede! Jak to drží! Hezky! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! A už to jede! Já si myslím, že v Nezabilicích mám rekord! Je to dobrý, ne? 3, 2, 1, hezky! 1, start! Někdo už to má rozmotaný. Myslím si, že koukáme, že máme jednoho jediného vítěze. Tadyhle holčička v zeleným. Tý to ještě jede nahoru dolů. Je to dobrý! Je super, je poslední mezi vámi, takže jo, hezky, ty to jde skvěle. Velký potles tady pro slečnu, to je vítězka, to je mistryně světa v jojování. Gratulujeme. Teď máte jo na doma, tak jste na to jen jednu. Vyber si, co chceš. Je, paničko, dobrý. Hezky nabrala, jo? Chyba. Dobrý. Ta pochází z Karibiku, natáčela Modrou lagunu, od té doby se nezměnil. Dobrý, dobrý. A točíme se. A na druhou stranu. Cidílka. Zadečem dali. Hop, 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 hop. Zobáčky. No, je to těžký, co? Tam si bubli. Pojď, frajer. No, skoro. Hezky. Skoro.